Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude asi takový vlog, bych řekla. Dneska nás čeká trhání zubů u čertíka, já jdu teď zrovna připravit box, aby byl co nejvíc čistý, protože tam se ta extrakce bude provádět. Z toho samotného zákroku jako takového si myslím, že asi úplně nic nepřidám. Uvidíme, jak to bude vypadat, jak moc krve a podobně tam bude, ale některým lidem to případně asi nebude dělat dobře, takže pokud něco takového bude, tak vás samozřejmě budu varovat dopředu. Každopádně teď půjdeme uklidit ten box, ať je úplně čistý, a pokusím se i co nejvíc vymít čuránky, co tam čertík samozřejmě ještě nechal z noci, a jdeme na to. Tak to vypadá aktuální stav boxu. Tady jsem si to ráno vysypala, jenom jsem prostě dala na stranu všechno to seno se slámou, my mu tu plstýlku mixujeme, takže to jsem dala na stranu, vysypala jsem to, to si teď smetu, a s tím, že samozřejmě ten flek tam ještě zůstane, tak se to pokusím vymít aspoň nějak vodou, vezmu to do sucha, rovnou to vytřu, tak uvidíme, jak moc se nám to podaří, dáme pryč ty sole, ať tady opravdu není vůbec nic. Pokud nevíte, proč budeme čertíkovi zuby trhat, tak vám doporučuji se podívat na jedno z mých posledních videí, jmenuje se Co nás čeká s čertíkem, a právě tam o tom povídám. Proto pokud jste toto video neviděli, tak vám určitě doporučuji se na něj podívat, primárně se ho poslechnout, abyste byli v obraze, proč se čertíkovi zuby budou teda trhat. Tak takhle už to mám teda hotový, mám to vymetaný, tady to zkusím vzít ještě tou vodou, já chci hlavně, aby to tady nesmrdělo, ono naštěstí je to dost vyčuchlý, takže tady žádný velký smrad není, ale zkusím to vzít ještě prostě, ať nás to tady nějak netrápí. Odvezu si kolečka, mám dohromady tři, tohle z toho to velký, a pak mám ještě jedno z rána, takže si odvozím všechny kolečka. Musím se ještě vrhnout na zametení tady uličky, ať máme tak hezky čistou, a připravím si všechno, co je potřeba. Se nám udělala pěkná mlha. Nevím, jak moc to teda uvidíte na tom videu, možná trošku, jo. Tady nám skrz to krásně svítí sluníčko. A tady máme našeho dnešního pacienta. Veterinář by nám měl přijet na 9. hodinu. Teď aktuálně máme 7:59, takže ještě máme čas. Ještě musím připravit klukům sítě, který jim sem dám předtím, než by měl pan doktor přijet. A ještě musím čertíkovi dodělat teda ten box. Teď už mám dozametenou tu uličku, takže to máme hotové. Ještě si připravím síť pro jemičku, protože tu na dobu zákroku zavřeme na jízdárnu, aby se nám tady nikde nepletla na zahradě, aby tam za námi nechodila obejdět a podobně. Takže teď si to půjdeme dodělat, ještě ty síťky, ten box, a budeme připravený. Čertíka ještě přejedeme trošku kartáčem, ať není úplně špinavý, víc. Naštěstí není, jenom trošku něco někde, ale je to dobrý, tak snad se to všechno podaří v pořádku. Box máme finálně hotový, klukům už jsem tady rozvěsila síťky, tady jsem jim dala jednu malou trošku vejš, tady jim zůstala ještě
teď z rána, tu si můžou dožrat. Tam se jim dala teda ještě druhou s menšími oky a tady mají ještě tu druhou maličkou. Zase taky to není tak vysoko, ale ať to mají prostě v různých úrovních, tak je to taky trošku vejš. A kluci se tam pasou dál, čertík šel za ním a možná vidíte nějaký malý tečky, tak to jsou oni. Tak my už jsme tady společně s čertíkem připravený na veterináře, počkáme se na něj, za chvilku by měl snad dorazit, tak uvidíme, jestli se zdrží nebo ne. Čertík je připravený, má tady morální podporu v podobě kalíčka. A tady je myčka, ta půjde nejzdárnu, teda ta už to má taky připravený, takže se tam půjde napapat. A čertíčka to za chvíli čeká, viď? Tak to snad proběhne všechno v pořádku a nebudou žádný problémy. Tak my už máme po extrakci, čertíček se tady ještě dospává s jazyčkem venku. A z té extrakce vám teda samozřejmě nic dávat nebudu, bylo to dost krve, to by nám YouTube ani ve výsledku podle mě moc nepovolil, aby tady něco takového bylo. Takže, ale čertík to má vyndaný, určitě bych vám pak chtěla ukázat, jak to bude vypadat, až to nebude krvavý, protože to by snad nemělo vadit, uvidíme, ale každopádně čertík byl strašně šikovnej a zvládnul to dobře. Samozřejmě jsme dostali léky, tady má antibiotika, s tím, že má na 5 dní, bude dostávat 2x denně, tady máme jeho zobky schovaný, který nám bylo doporučeno dát do peroxidu, abychom se očistili, takže myslím si, že vám je pak ukážu, teď je ještě na nich samozřejmě zbytek nějaký krve a takhle, takže to bych vám potom ukázala, jak jsou velký a ještě bude dostávat prášky na bolest, Equipalazon klasický, ale tím, že ho máme doma, tak jsme ho od pana veterináře nedostali, bylo by to zbytečný, máme tady velký balení, takže to bude dostávat taky má na 5 dní a bude mít pulsáčku 2x denně, takže snad to bude všechno v pořádku. Tak čertík už to má trošku bordel, takže to nevypadá až tak drasticky jako předtím. Každopádně počkej čertíčku. Čertíku, tady můžete vidět dreny, vlastně to hnědý nebo takový zelený, to už je nějaký bordel, co se tam stihnul naníst. Ale můžete vidět, že teda zoubky chybí tady dole. Můžete vidět ještě spodní čelest, která tam ještě je. Ta půjde na vytržení příště. Ale jinak to vypadá takhle. Teď už to nevypadá tak drasticky, když tam jsou vidět ty samotné díry, tak to samozřejmě vypadá hůř. A půjdeme dát čertíkovi už myšík. Už má na to právo. Víď? Měl strašný šikulka. Tak tady už má ten připravený myš. Nemá ho už horký samozřejmě. Tak a můžeš si to spapat, čertíku. Vypadá, že šmakuje. Čertík taky dostal tu svoji prďáckou odpocku, kterou teda moc nepoužíváme, protože většinou není důvod u čertíka, ale při té sedaci se lehce opotil, tak jsem mu nadala tu odpocku, aby nebyl mokrej zbytečně. Takže tady má svoji prďáckou červenou odpocovací deku a teď si potká svůj myšík. Odpoledne pak může jít už na trávu, takže s ním půjdeme na trávu. A namočíme mu teď granulovaný seno, ať má připravený na večer a pak i na noc rovnou. Tak tady už máme připravené granulované seno na noc, tam to má teda víc a tohle se to dostane ještě večer. Až budeme jí zavírat Emičku, tak to bude mít na večer a tohle to bude mít na celou noc, tak snad si s tím nějak poradí. Tak já už sedím v autě, vyrážím směr koňské bylinky a jedu pro další granulované seno, ať ho tady máme dostatek, protože ho dostává například kalíček do své klasické krmné dávky a čertík pravděpodobně zdělá celý jeden ten 20-kilový pytel, si myslím, nebo nevím, jestli má 25 nebo 20, to je jedno, ale dojedeme teda raději ještě pro jeden, ať ho tady máme dostatek. Tak už jsem doma zpátky s pytlem granulovaného sena, tak ho budeme mít dostatek pro čertíčka, abych měla pak pro ostatní koníky, když budu potřebovat. Jdeme teď s čertulínkem dolů do výběhu na trávu, kde ji máme trošku delší, takže má větší šance se tam něčeho napapat. Pak dostaneme se až to granulovaný seno už. Čertíčku, kam běžíš?
tak řekla bych, že už je v pohodě, když si tady může spávat. Už si tady spokojeně žďube travičku. Jde mu tu opravdu docela v pohodě, bych si troufla říct, takže se tady aspoň něčeho napapá. Tak abych vám aspoň nějak slovně shrnula, jak ten zákrok probíhal, bohužel si myslím, že ty záběry by úplně neprošly, abych vám je tady pouštila a nebyl s tím nějaký problém, takže jsem raději dávat nebudu, ale aspoň uvidíte, jak bude vypadat to čertíko, když to bude zahojený, nebo no, teď už samozřejmě z toho neteče tolik krve, takže teď už si myslím, že to je v pohodě. Ale při tom zákroku samozřejmě ty krve teče docela dost. Pan veterinář si teda na začátku čertíka připravil s tím, že mu píchnul sedaci klasicky do žíly a pak mu píchal ještě k nervům na hlavě zvenku a pak mu opíchával samotnou dáseň ještě zevnitř několikrát samozřejmě po celým takhle zepředu na té dásni prostě na těma všema zubama. Tím, že se mu jich vyndávalo 6, tak bylo potřeba to opíchat úplně celý. Nevím, jestli to všechno budu říkat úplně správně tím, že nejsem odborník a neznám tu odbornou terminologii a jestli to má nějaké speciální výrazy, bohužel opravdu netuším, proto se předem omlouvám, jestli to budu říkat trošku špatně. Je to jenom z mého laického pohledu, prostě jak to vypadalo, anebo jak nám to vysvětlil pan veterinář. Na začátku se teda pan doktor postupně odřezal dáseň od všech těch zubů, takže šel postupně. Prostě zajal pod tu dáseň a takhle si ji lehce povolil, bych to tak nazvala. A pak se postupně tahaly všechny zuby. Bylo třeba se to asi, jestli se to tak povoluje, takovým, abych to nazvala jako plochý šroubovák, to v podstatě vypadalo něco takového. A to si tam zandával kladívkem, nebo takovou paličkou, on to není úplně kladívko, ale takovou paličkou a nevím, jestli se tím teda ten zub asi jako povolil. A v podstatě ty nástroje nebo i na to tahání těch zubů už pak ven, to bylo klasický, co se používá i u normálního lidského stomatochirurga nebo zubaře prostě. Takže tam není úplně nic speciálního, pokud jste někdy si nechávali trhat třeba osmičky nebo takhle, tak máte asi nějaký přehled, jak by to mohlo přibližně vypadat. Dohromady u nás byly přibližně 2 hodinky, s tím, že samozřejmě nějakou dobu trvalo, než si všechno připravili si nástroje, píchli čertíkovi tu sedaci a podobně. Samotná extrakce trvala přesně 35 minut, to se stopovali a trvalo to teda 35 minut. 35 minut na vytažení 6 zubů. Já si myslím, že to je opravdu skvělý výkon a že to je rychlovečka, jako opravdu to trvalo strašnou chviličku, já jsem vůbec neměla tušení, jak dlouho to může trvat a čekala jsem, že to bude trvat o dost díl, ale jenom takhle, taková rychlovka, takže super, takže za 35 minut to mělo všechno vytahaný, čertík byl opravdu úplně skvělej, hezky držel, jenom se samozřejmě občas trošku bránil, když mu tam zatloukal tou palicí právě, ale tak to se dá očekávat, ale jinak byl čertík opravdu šikovnej. Co se bude dít teda teď dál, čertík bude mít teda na následujících 5 dní antibiotika a léky proti bolesti, to už jsem zmiňovala předtím, když jsem vám je ukazovala, v pátek teda budeme vyndávat ty dreny a následně to budeme proplachovat, nejspíš si uděláme odvar z toho hřimánku a šalvě, ještě uvidíme, nebo jestli to budeme střídat i s tou betarínou, to se ještě rozmyslíme, prostě až to nastane. Pak za necelý 14 dní máme panu doktorovi poslat fotku, jak se to hojí, jak to vypadá, kdyby s ním byl nějaký problém, tak ať to řešíme včas. Teď opravdu musíme hlavně pak, až se vyndají ty dreny, hlídat, aby se tam nedostal žádný bordel, a aby tam nevznikla infekce. Bordel se tam samozřejmě dostane, ale prostě to pořádně vyplachovat opravdu, aby se tam ten bordel nedržel a nevznikl tam nějaký problém. Teď čertík odpovídá myšce. Dostali jsme rovnou termín i na druhé trhání, tedy na trhání druhé čelisti, té spodní, a to 8.11., čili za měsíc. Dneska je 11.10., nevím, jestli jsem to na začátku zmínila, ale dneska máme 11.10. Hátulko, co přišel za námi, asi aby nás tady hlídal, nebo nám pohlídal čertíčka, asi ví, že je marot, nebo ne úplně marot, ale je potřeba ho mít pod kontrolou, se zdá. Co? Latmírku, ty jsi šikovnej pejsek, viď? Ahoj, čertíku. Tak a takhle to vypadá teď potom, co bylo na trávě, se nás teda čertík pustí se podívat. Počkej, čertíku. Tak a takhle to vypadá potom, co bylo na trávě, aspoň trošku. Tam bylo vidět, vidíš, kolka, no, ale žere úplně normálně, nemá s tím žádný problémy. Vypadá to, jak kdyby prostě žádný zákrok dneska neproběh s tou trávou.
prousí utrhne úplně v pohodě. Tak já teď půjdu čertíkovi podeslat box s tím, že mu dám tuhle tu emičky podestýlku bezprašnou miskantus z toho důvodu, že normálně na mixu seno sláma a tím, že by to neměl teď úplně žrát, je to zbytečný, abychom to pod něj dávali, aby se v tom nějak poběrkoval, protože jinak by měl mít seno máčený nebo napařený, ale my mu místo toho budeme teda dávat to granulovaný a teď prostě pár dní ho, nebo nějakou dobu ho necháme na téhle podestýlce a třeba za těch pět dní, kdy už by mohl mít i normální seno, nebo nám to bylo takhle doporučený, tak bychom ho změnili zase i na tu jeho klasickou podestýlku. Tím, že se tady samozřejmě předtím vyčural, když tady byl zavřený, tak jsme to museli vysypat pilinama, takže to půjdu teď smíst všechno a pak mu to tady rovnou vysypu tu jeho podestýlku. Tak už máme podestýlku připravenou, rozeslanou. Uvidím, jak to bude čertíkovi stačit, případně mu ještě ten pytel nějaký sem dodám, ale velikostně je to určitě v pohodě, protože čertíkovi prostě stačí malý plac, je to malý poník a tohle je přibližně, co má nasláno normálně, když má tady toho senoslámu. A uvidíme, co mu to bude takhle vyhovovat, musí to chvilku vydržet a pak mu zase za nějakých těch pár dní vyměníme na klasickou podestýlku, na kterou je zvyklý. Tak už jsme poníčky zavřeli do boxu zase, už je jejich čas. A čertíček tady dostal svoji první dávku granulovaného sena. Pak na nás dostane ještě tu větší, uvidíme, kolik toho spapá. Ale především něco nechá, to se nedá nic dělat. Uvidíme, kolik toho bude chtít, ale papá schutí, což je hlavní. Takže to vypadá všechno v pořádku a čertík je moc žikovnej, víť? Pašák náš malej, no. Tady můžete vidět, že máme už naložené zuby v peroxidu, aby se nám očistila, tak jsem zvědavá, jak to bude vypadat, až to bude úplně čistý. Tak neseme čertíčkovi jeho noční dávku. Sena. On se tady odpočívá. Tak tady máš mudlíčku, můžeš se na papa zase. Tam ještě něco nechal, tak mu to tady necháme přes noc a uvidíme, co všechno do sebe dostane. Tohle bude každopádně pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!